Produkce kyseliny chlorovodíkové žaludečním epitelem probíhá v několika fázích. Základem je difúze molekul oxidu uhličitého z krve do buněk epitelu a jejich enzymaticky katalyzovaná reakce s vodou. Výsledkem jsou protonový kation a hydrogen uhličitanový anion. Draselné kationty protékají jontovým kanálem po koncentračním spádu ven z buňky. Antiportem s vodíkovým kationtem, se za spotřeby ATP dostávají přenašičem do buňky zpět, zatímco vodíkový kation se proti koncentračnímu spádu dostává z buňky ven. Oproti tomu je potřeba zbavit se přebytečných hydrogen uhličitanových aniontů, které mohou v krvi fungovat jako pufry. K tomu dochází antiportem s chloridovými anionty, oba ionty se pohybují po koncentračním spádu. Ovšem oba vopsané děje, transport kationtů a aniontů, probíhají současně. Na jeden vodíkový kation, který se dostane do lumen žaludku, se do krevního řečiště vyloučí jeden hydrogen uhličitanový anion.